Ostrava? A proč? Jsi říkal, protože jsem se narodil v Ostravě. A on, ty jsi narodil v Ostravě? Pak jsme se dívali na mistrovství světa spolu. Tak on taky faní Baníku. Když se ho zeptáte, on faní Baníku. Dívali jsme se spolu na mistrovství světa v fotbale a hrála Argentina s někým. On říká, tati, ti bílí, to je Baník Ostrava. Jsi říkal, skoro. Poznáte ji? Ano. To je krásné intro, proč jsme to nikdy takhle nedělali? A v umyvadle tůni chci mít sluníčkách zas vůni majáků ze starých školních pijáků, postavit zák